mít vyšší produkci střeliva a na to dokáže vlastně tohle nečítat. To je, když lidé útok musí se bránit. No to je jasný. O tom není žádný spor, jako o tom rozuměli i anarchisti a i komunisti za španělské občanské války a nebyl v tom žádný spor. Jako. Jo, to fakt nebyl žádný spor. Máš kdy to? Jo, že to bylo trošku nedorozumění, já jsem to myslela jako, že tak vlastně jste mluvil o tom, že jak by družstvo vyráběly zbraně, tak jsem se snažila to naznačit, že jako, kdyby teda jako veškerá výroba fungovala na družstevních principech, což předpokládá nějaké uspořádání společnosti, protože jako třeba v kapitalismu a takové to nemůže být. No, tak jako ty zbraně potřeba nebudou, protože už ta společnost bude nějakým způsobem jako, tak jako jiná prostě, že nebo